dvě snickersy. Počkej, tak. Dobrý, tak... Máš to? Pojď tam znovu. 5G. Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Čau. Mám sem tady zase s Bertem, jdem na magnet fishing, než začne sezona lovu pstruhů, což je 16. dubna, takže máme ještě pár dnů čas. Chceme zkusit zase magnet fishing. Vy ve střihu před tady tím videem jste viděli, jak jsme využili peníze, které jsme vylovili při minulém chytání, že jsme je hodili do automatu, chytli jsme si z toho 2 marsky, koupili. Takže to je dokonalý nápad, jak využít prachy, který vylovíte. No nic, my to jdeme připravit a jdeme chytat. Je tady úplně totálně průhledná voda, takže se obávám, že tady nic moc tolik nebude. A je tady potěr, já zkusím nějaký natočit. Ne, prostě vám tady dám kameru do vody. A uvidíme, jestli něco uvidíte. Tak jdem na první nához. Ela. Hop. Tak. Uvidíme, co se podaří dneska. Minule se povedl nějaký švýcarák, otevírák a tak. Jak to dopadlo vlastně s tím tvým švýcarákem, Berta? V pohodě je? Úplně jako novej. Jako novej, tak to je dobře. Tak. Cítím, že tady je kamenitý dno, takže byste ty věci, co tam napadají, nemuseli úplně propadat. Teď jsem to protáhla s nějakýma řasama. Když začalo to mít velký odpor, takovej jemnej. Jak kdybych to táhl po nějakém filcu. Tak, uvidíme. A nic tam není. Zkusíme to tady projít takhle po boku tady té lávky. Takhle. Teď se mi tam něco cvaklo, jsem to slyšel. Nevím, jestli to byla karabina. Nic, asi karabina. Tak jdeme dál. Kdybys něco chytil, tak řekni, Berte. Tentokrát tady lidi nemají moc kam jako kudy naházet lavičky, což je škoda. Mě je celkem bavilo tahat. Tak zase ho zkontrolujeme. Fuj, těch řas je tady teda sakra moc. Tak. No ryb tu je teda sakra moc. Tak. Nic tam nemám. Ještě tady kousek pojdu zpátky, mi se zdalo, že se mi to tady za něco zaháklo. Nic. Fuj, ale hele, těch řás. To je nechutný. Jak je to mělký, tak se to nemá jako vyfiltrovat. No jdem chytat. Takže jsme se přesunuli semka na tu zítku, protože tam z té druhé strany vůbec nic nebylo a bylo tam mělko, takže co by tam spadl člověk, tak ten by si to vylovil, nebo co by tam člověku spadlo. Já teďka mám zátku, což je náš první úlovek. Taky to tam zkusíme zase hodit a uvidíme. Ne, hele, teď jsem to přesto přetáhl, nic tam není. Tak, projdu to tady a mrknu se na magnetu.
Dneska to vypadá nadějně na nějaký pěkný úlovek. Ale chce se to trochu snažit. Sakra, se to zamotalo? Dobrý. Tak projdeme to tady takhle celý. Tam je zátka nějaká, tady je spousta věcí, ale my dneska cílíme na elektroniku. Berte, kontroluj to trochu častěji, protože ona ta elektronika tam dlouho neudrží se na tom. $1500, jo? Já mám jeden, hej, já něco mám. Něco mám? Ho. Drát. Solidní. Drát. Dobrý. Jdeme dál. Tak dámy a pánové, ten rybník byl úplně katastrofální, od něj odcházíme, protože vůbec nic jsme tam nechytli. Celý jsme ho obešli a bylo to úplně s prominutím na ho. Bude to asi tím, že jsme se pak dozvěděli, že ten rybník tam je asi tak 3 roky. Je tam chviličku prostě. Nemělo tam čas nic napadat. No takže teďka jdeme se mrknout k Vltavě a dojdeme ke Karlovému mostu. No a tam budeme chytat asi okolo něj. Ukážeme si bradáče. No, tak jdem. Tak půjdeme tam na to a pak dojdeme na Karlák. A jak tam chceš jít? Na Karlu. Co? No jak chceš jít na Karlák, když tady nemůžeme dál. On tam nejde. Půjdeme. Tam jsou cajti. Pojď rychlíku. Aha, tady se jde běhat, tady jsou nějaký běžecký závody nebo něco, všude tady jsou policajti, všechno. Tak to jo. Máme to. Počkej, jo. Pojď. Ne. Nešlapej na to, pojď vytáhneme to jako přestav. Tím provazem. Ty vole. Já myslím, že dobrý. Pojď. Opřem to tady, necháme to bejt. Pěkný úlovek dnešní. Pedro. Je tady magnet. Děj, podívej. Koloběžka. Nádhera. To už teda jezdit nebude. Necháme ji tady náhodnému nálezce. Je to tady kousek od Karlového mostu, ten je tam tím směrem. A teďka jsme tady prostě. Jo? Takhle to tady vypadá. Tak se pro ní můžete zajít. Jinak strašně děkujeme tam s lidem, takovým Polákům, kteří nám pomohli tady vytáhnout nový magnet něčí. Tak za to strašně děkujeme, máme už teďka 3 magnety, takže s náma bude moci chodit o to víc lidí. No, tak a my jdeme dál chytat. Něco mám. To vypadá na zámeček. To vypadá jako když tady, to bude ten, jak tady Rubeš odstřihoval. Ne, on se mu rozjebal ten zámek. Jo, to je asi jak tady. To je ulomený, ne, to je prostě odemklý. To bude od Rubeše. Máme zámek. Počkej, když se to někam dáme, ne? Počkej. Jo. Tady to je nejhezčí část před Karlovým mostem. Tohle to řekl Ment při posledním videu s Rubešem. Počkej. Sice to není Karlov most, ale to je jedno.
Tak, jo? Tady to je, můžete se k tomu chodit fotit. Já jsem zámeček. Ty máš zámeček? Já taky asi. Ne. Já mám patronu, ne? Hoho, to jsi nechytil. Co máš ty? Hodně zámeček. Ukaž do kamery. Počkej, jsem se s ním otoč. Zámeček, mám ho hodně dát? Ne, odem. Tahy. Pěkný a zamčený vypadá. Co s ním? Tak pro turisty. No, tady je. A já mám taky něco. Nemám ponětí, házím znovu. To je to úspěšný. Jdu trochu výš. Tak dámy a pánové, 5 centů. 5 centů. A prosím vás, zpráva pro zahraniční jiný turisty, jo. Ty zámečky. Tady ty zámečky jsou zámečky lásky, jo, tady to. A ty se nemají hodit do vody, ale mají se připnout ten někam na to zábradlí, prosím vás. Jo, pak to Jan Rubeš může, nebo jak se jmenuje, Janek Rubeš, Jan? Já nevím, prostě pan Rubeš to může potom odstříhat. Jo, úplně realistický scénář, jo, prostě, natoč to. Natoč to. Realistický scénář, jo, prostě, hele, koupím si zámek, jdu takhle k vodě a místo toho, abych ho tady zamkl na zábradlí, tak ho tam prostě hodím. Jo? Tak to určitě funguje. Tu nás nikdo nevyhodí, protože mu ničíme fotky. Máme náušnice. Třeba to pravidlo. Těžko. Prosím vás, Bradáč, teďka jsme tady na Karlovom mostě. Jo, tady je taková brána. A Bradáč je vlastně támec na skále, je takový obličej. A to je taková pověst, že když hladina Vltavy dosáhne toho Bradáče, že budou povodně a už je to jako trošičku blbý, tak to je takový zviditelnění toho, co to je. A my se jdeme posunout na další spot. Jdem na to. Jsme na Karlově mostě. Tady, hop. Co myslíte? Asi ne, co? Si šáhni. To můžu. Tam máš ty věci. Tak jdeme si hrát na chobotničky z druhého patra, takže jdeme lovit do čertovky. A Bert našel 20 éček. Našli jsme teda 40 éček, ale tu druhou 20 eurovku stihla sebrat nějaká paní. Tak když to oba zvedli, tak řekla 50-50 a odešla. A jestli je to vaše, tak mě napište, dávám. Jestli je to napište, tak to hoďte do komentářů, nebo nám to napište na náš e-mail kanálovej tobyfishingtv@gmail.com a peníze se vám vrátí. Tak jo. Samozřejmě dejte ještě odběr a like, jinak se vám nevrátí. No a my jdeme zkusit si hrát tady na chobotničky z druhého patra. Konečně smysluplné využití zámečků na mostech, jo? Kvalitka a jdeme házet. Další úlovek. Máme tenisák. Čekám s ním. Hrát tenis. Aha, tak nic. Bert má nový úlovek. Pěkný, Berte. Takový prut na slunce, ne? Pojď, ukaž nám ho. To je proutek. Na sumíky. A co máš ze spada? Black Cat. Nic. Jo, vypadá to na Black Cat. To tady nechal Wagner určitě. Yes. A pánové, tady jsem teďka něco viděl, tady. Tady se zdá, že někdo mával a trošku mu tady spadl náramek z ruky. Takže máme další úlovek, máme náramek. Chceš? No. Daruji ti náramek, Berte, ne? Děkuju. Tak nic, tak pro prvního odběratele mýho, který si napíše, že chce tento náramek, tak tomu ho dám. Pro jakýhokoliv odběratel. Pro jakýhokoliv. Tak dneska už končíme lov. Kamarád se ještě teďka jde podívat, kolik to je těch 20 euro, co jsme vylovili. Je to 504,53 korun českých. Yes. Takže kamarád teďka má vlastně z poloviny skoro na prsačky, který si teďka jdeme koupit do Decathlonu. To taky můžeme natočit, mám ještě dost baterie. Asi nebude tady to nejdelší videjko, tak aby jsme to trochu prodloužili. Jinak tady si kamarád vylovil magnet.
ještě jednou strašně moc děkujeme těm chlapům z... Odkud byli? Z Polska. Chlapům z Polska, kteří nám pomohli vytáhnout ten magnet. Nejdřív jsem to tam tahal já, kamarád a jeden pán s nějakým dítětem. To nešlo, to se ani nehlo, jenom se napružil ten provaz. A potom tam přišla parta, asi kolik jich mohlo být, 7 chlapů z Polska. 5-7 chlapů. No a poprosili jsme je prostě, aby nám prostě pomohli zatáhnout. No a zatáhli jsme a najednou se ozvalo křup, no a magnet byl venku. Takže kamarád má tady takovýhle nový magnet, ještě na něm má připnutý cent ze zhora, má stejný magnet jako já. Samozřejmě odkaz na naše magnety jsou v popisu videa, jsou to magnety z Krby levně, tak určitě na to mrkněte, kdybyste si chtěli koupit magnet. Můj oba dva jsou zhruba za 600. No a já nevím, jestli ještě něco chci říct, každopádně dejte like a odběr. No a my jdeme ještě nakupovat do toho Decathlonu. Dámy a pánové, zrovna se s kamarádem bavíme o tom, že vlastně oba dva rybaříme od malička, ale magnety, tak jen zkoukat z provazy z vody se nám doteď vlastně nikdy nestalo prostě. Tady to už je druhý magnet, třetí magnet, který se nám v tady tom měsíci podařil vyndat. Takže to je fakt brutální, ale nikdy předtím jsem neviděl ani provaz vedoucí do vody, nic. A teďka najednou 3 magnet fishingy za jeden měsíc, prostě. U jednoho se nám podařilo najít co? Jeden jsme vrátili. A jeden jsme vrátili teda, pro jeden se přišel majitel. No dobrý, my teďka jedeme do Decathlonu, jsme na jaký zastávce metra? Na Malostránský, tak my jdeme do metra. Hej, jak kamarád nese ten magnetament v tom pytlíku, tak on se nám tady trošičku přimagnetizoval na ten sloupek. O tom nic nevím. Určitě. Tak jsme před Decathlonem a jdeme nakupovat. Jdem na to, pojď, to zvládneš. Oni nám to tady trošku celý představili. Já nevím, kde je rybařina. Jdeme hledat. Tak jsme to našli. Tady jsou. Jdeme si je vyzkoušet, jdeme mrknout, co chcem kupovat. A jdeme kupovat. Jak se myslíte? Já nevím, máme teďka, já mám nohu asi tak 43, dvojku, trojku. A vzali jsme na sebe prsačky o velikosti, kolik to bylo? 44, 45. Říkám si, že je to celkem dobrý. Tak jen to vypadá. Jsou to tady ty za 1200. Za 1300, tady ty. Tak ještě si pak asi zkusím ty očí sílko větší. Ale asi zůstanu u tady těch jinak. Ještě si tady zkouším tady to naštrování těch ramen. Protože si nejsem jistý, jak to má být. To má být spíš povolenější, nebo jak to má být. Tak jen se mi to zdá strašně volný. Třeba to tak má být, jo, takže já fakt nevím. Každopádně ještě jdeme mrknout na další a uvidíme. Tak jsme vybrali prsačky za 1200, já si pro ně půjdu o víkendu. Teda o víkendu. Všední den, asi v pondělí nebo v úterý, že sem dojdu. Tak jdeme zaplatit. Ano. Jenom takhle. 2000. Bertík se rozšoupnul. 1400. 300. A oni možná berou i eura. Bankovky jenom, ne malé, ale bankovky. A vrací se potom v českých na zpátek. Je to dobrý? Ty chceš něco koupit? Když máš Ečko z Karlova mostu, co jsi dneska našel? Není to moc hezký, ale Já dobrý, děkuji.
Máte zákaznický účet u nás? Mám na mobilu. Nebo stačí telefonní číslo? Jo, 605 101. Bude to za 1299 korun. Děkuju. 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 Děkujeme, nashledanou. Mám tam něco Tak dámy pánové, už jsme nakoupili. Tady Bertík si to nese. Já si pro ně půjdu v úterý nebo v pondělí, to ještě uvidíme. No, tak dejte like, odběr, všechno co můžete. Napište mi tam nějaký hezký komentář, já na ně strašně rád odpovídám. A čekám na vás u dalšího videa. Ahoj.